A jakou výhodu přinesla krása vám? Já si myslím, že úplně nejvíc fér by bylo, kdyby o tom mluvili ti, kdo o mě v životě rozhodovali, což byli typicky muži ve středním věku, protože ty jsou jaksi v naší zemi nejvíc v rozhodovacích pozicích. Ale asi bych lhala, kdybych to nikdy necítila, kdybych necítila to, že to, jak vypadám, mi mohlo pomoct třeba i v úplně banálních situacích každodenních, ale zároveň jsem ale mnohokrát musela prokazovat, že je tam třeba i něco pod tím. Tak. A chcete být krásná třeba sama pro sebe, pro svého partnera, pro lidi kolem sebe? Určitě, nejvíc sama pro sebe, ale je to pro mě fakt mnohem víc už to, to je hrozný kliše, ale ono tak opravdu je, co ten člověk kolem sebe pouští a to i jakou energii dává ostatním lidem, o jaká témata se zajímá, jak řeší konflikty a tak dále. Tohle všechno je pro mě krása člověka. A kdy se z vás stala feministka? Protože vy to sama o sobě říkáte, že jste feministka. No, já jsem rozhodně tak, feministka. A kdy se to stalo? Stalo se to, myslím, že jsem feministické tendence v sobě měla odmala, když nacházím nejrůznější moje dětské projevy, tak vlastně jsou celkem feministické. Pak to ve mně ne přímo udusala, ale nějakým stylem umlčela moje modelingová etapa, kdy jaksi to šlo častokrát i proti nějakým feministickým myšlenkám, ten svět, ve kterém jsem se pohybovala, ale právě díky tomu, že jsem se tím prošla, tak jsem přesně věděla, jakým člověkem, jakou ženou chci být, co chci v životě dělat, že jako holka můžu dokázat mnohem víc, než jenom to, že budu hezká. A asi nejvíc během této dekády, která právě končí, to znamená od 20 do 30 let, kdy jsem se díky některým feministickým autorkám a proudům myšlení v mnoha věcech osvobodila myšlenkově i životně a uvědomila jsem si, že svoji sílu můžu zaměřit mnoha různými směry. Může vám cizí muž říct nějakou lichotku, aniž by měl pocit, že dělá něco špatně, protože já jsem si všimla, že některé reakce na sociálních sítích jsou takové, že se vám bojí říct, že vám to třeba sluší, nebo že se líbíte někomu. Je vám to nepříjemné, když vám to někdo říká? Není, vlastně není. Jediný moment, kdy jsem to veřejně pojmenovala, myslím, že to bylo v článku pro Aktuálně mimochodem před 2 lety v komentáři shodou okolností, bylo to, když mi to říkali třeba hosté, kteří ke mně přišli na rozhovor. To byl takový moment, kdy najednou ta mocenská dynamika už byla jiná. Já jsem tomu pánovi taky neříkala, že je pro mě hezký muž. A ještě v momentě, kdy třeba se čekalo, že to bude konfrontační rozhovor v případě politika, tak si prostě myslím, že to je určité převrácení dynamiky směrem k jeho větší moci ještě v ten moment a prostě mi to nebylo příjemné. Brala jste tak, jako že on nad vámi chce mít navrch tím, ano, že vám řekne, ano, že vám to sluší? Ano, že se mě tak jako trochu přitáhne a já třeba potom budu milejší já a tak dále. Já jsem si z toho vždycky dělala legraci. Já jsem se vás na to ptala i v té knize, ale já to prostě mám jinak. No. Ale jinak mi to nevadí vlastně, když to není sexualizovaná připomínka, tak mě to nevadí. Já prostě tu krásu v životě vnímám a má strašně moc podob. A ráda se jí obklopuju a ráda jí vyjadřuju, ale já myslím, že ta hranice je to, kdy vám někdo dává najevo, že k vám nemá respekt. A to může být ať už sexualizovanou připomínkou, nebo tím, že nějakým způsobem ponižuje vaše schopnosti a tak dále. A to se mi prostě v životě dělo a o tom já mluvím.